Každý z nás si určitě pamatuje ikonický moment, kdy Harry chytil Nevillův pamatováček a stal se tak nejmladším bradavickým chytačem za 100 let. Historie tohoto sportu však sahá mnohem dál a my se dneska podíváme, jak fanfrpál vznikl a jak se transformoval až do dnešní podoby. Fanfrpál je kouzelnický sport, při kterém hráči létají na košťatech a snaží se získat body buď prohozením camrálu jednou ze soupeřových tří obručí nebo chycením zlatonky. Kromě těchto dvou míčů jsou ve hře ještě dva potlouky, které hráčům znepříjemňují hru. Na hřišti je v každém týmu 7 hráčů, 3 střelci, kteří mají za úkol prohodit samrál obručí, 1 brankář, který obruče chrání, 2 odrážeči, kteří brání svůj tým před potlouky a posílají je na soupeře a 1 chytač, jehož úkolem je chytit zlatonku. Prohození míče brankou je za 10 bodů a chycení zlatonky získá týmu chytače 150 bodů. Zároveň je to jediný způsob, jak ukončit zápas, takže hra se může protáhnout ve výjimečných případech i na několik měsíců. Na každé straně je 7 hráčů. 3 střelci, 2 odrážeči, 1 brankář a chytač. To jsi ty. I přesto, že je fanfrpál dlouhou dobu nejznámější a nejrozšířenější kouzelnický sport, tak se rozhodně nejedná o první sport na košťatech. Fanfrpál měl řadu předchůdců a z každého z nich se do hry dostaly jen ty nejlepší prvky. Jedním z předchůdců je hra Stichstock, která vznikla v Německu. Středem byl hráč, který hlídal nafouknutý dračí měchýř umístěný 20 stop ve vzduchu. Další hráči se pak snažili tento měchýř propíchnout a první, kterému se to podařilo, se stal vítězem. Tato hra se hrála přibližně od 12. do 14. století a pravděpodobně byla inspirací pro pozici chytače. Weasley, nenaštveš se? Nenaštvu. Jo, zkusím to taky na brankáře. Další inspirací byla irská hra s názvem, který se radši nebudu pokoušet přečíst, takže ho vidíte na obrazovce. Zde bylo úkolem proletět na koštěti skrz řadu zapálených sudů s míčem v ruce. Míč byl ale doopravdy nafouknutý kozí měchýř. Na konci tratě se pak nacházel koš, do kterého se měl míč hodit. Hráči se na trati postupně vystřídali a ten, kterému se povedlo dostat míč do koše v nejkratším čase, se stal vítězem. Další podmínkou bylo, že hráč nesměl začít hořet. Hra, jejíž název zase vidíte na obrazovce, byla pravděpodobně jedna z nejnebezpečnějších, které kdy vznikly. Původ měla ve Skotsku a v jedné galské baladě z 11. století se o ní v první sloce píše. Vysreků hrdiných tucet, ke startu všichni se slétli, kotlíky na hlavu dali, napjali údy i tělo, za zvuku břeskného rohu, jak orly k nebesům vzlétli, však z této 12 borců 10 jich zahynout mělo. A tato balada se vůbec nemusela mýlit, protože hra spočívala v tom, že si hráči k hlavě magicky připoutali kotlík a po zaznění rohu nebo bubnů se pokoušeli chytat do kotlíku co nejvíce kamenů, které se předtím vznášely očarované 100 stop nad zemí. Vítězem se pak stal ten, který měl kamenů nejvíce. I když tato hra byla smrtelně nebezpečná, tak se těšila značné oblibě, ale v roce 1762 byla prohlášena za nezákonnou. Hra pravděpodobně sloužila jako inspirace pro pozici odrážečů. Fred a George za nás taky hrál. Jsou odrážeči. My se staráme, abys ty neutržil moc krvavých šrámů. Strkaná byla oblíbená hlavně v anglickém Devonu a byla to obdoba rytířských turnajů. Cílem bylo skazovat ostatní hráče z košťat a vítězem se stal ten, který zůstal na svém koštěti poslední. Mudlovská obdoba této hry by mohla vypadat tak, že se pokusíte kliknutím shodit tlačítka like a odběr. Pokud se vám to už podařilo, tak můžeme pokračovat ve videu. Přehazované se hráči neskazovali, ale přes živý plot si odráželi metlou nafouknutý měchýř, většinou prasečí. Když se jedné straně nepodařilo míč odrazit, dostala bod opačná strana. Vítězem se stal ten, kdo jako první nazbíral 50 bodů. Tato hra byla pravděpodobně inspirací pro pozici střelce. Počátky sportu, který ale vydržel a baví celé generace kouzelníků, máme mnohem víc zaznamenaný díky čarodějnici Gertie Kedleyové, která bydlela na okraji bažiny Quidditch. Tato bažina pak dala samozřejmě i jméno celému sportu, který se v anglickém originále jmenuje Quidditch. Gertie Kedleyová si zapisovala, co viděla do svého deníku a ten se dochoval dodnes, takže se můžeme podívat na první zaznamenanou hru fanfrpálu. Tyto zápisky byly pořízeny kolem roku 1500. První zápisek mluví o kouzelnících, kteří hráli hru na košťatech a kožený míč jim zapadl do záhonu k této kouzelnici. Když si pro něj jeden z nich přišel, tak ho Gertie uřkla. V dalším zápise si kouzelníci pořídili nový míč a házeli si ho mezi sebou a snažili se ho dostat do koruny stromů. Jedná se samozřejmě o první camrál a branky. Tohle je camrál. Střelci si přihrávají camrál
a snaží se ho prohodit jednou z těch tří obručí. Třetí a poslední zápis mluví o tom, že se k hráčům přidal skotský čaroděj, který mohl být hráčem tohoto sportu. Také do hry přibyly dva létající kameny, které se snažili hráče srazit z koštěte. Zde je vidět pravděpodobné spojení těchto dvou her a také vznik prvních potlouků. Další zmínka o tomto sportu je ale o 100 let starší a vznikla kolem roku 1150. Kouzelník Gudvin Nín psal svému norskému bratranci Olafovi dopis, ve kterém máme poměrně jasné informace o tom, jak daleko se hra už dostala. Žena Gudvina měla v zápase, o kterém se v dopise mluvilo, hrát lapačku, což je velice pravděpodobně starý výraz pro chytače. Také byl jeden hráč udeřen do hlavy krvákem, což je opět nepochybně potlouk. Krváky byly odráženy kyji, u kterých ani nemusím říkat, co dnes znamenají. Místo stromů také házeli hráči míče do sudů. Pořád ale ve hře chyběl jeden důležitý předmět. Má zlatonku! Harry Potter dostává 150 bodů za chycení zlatonky! Řeč je samozřejmě o zlatonce, která byla do hry přidána zajímavým způsobem. Ve 12. století byl mezi řadou kouzelníků oblíbený lov zlatonosek, malých ptáčků, kteří žili v severní Evropě. Byli však malí a mimořádně rychlí, takže si jich mudlové téměř nikdy nevšimli. Rok 1269 byl však zlomovým okamžikem pro všechny fanoušky fanfrpálu. Konalo se totiž fanfrpálové utkání, kterého se účastnil i předseda kouzelnické rady Barbeus Chvástal. Další informace se zase dozvídáme z dopisu. Tento poslala madame Rabnotová své sestře. V dopisu se píše o tom, že Barbeus Chvástal přinesl na zápas zlatonosku a hráčům slíbil, že pokud ji některý z nich chytí, dostane od něj 150 galeonů. Tato částka se může zdát malá, ale v přepočtu na dnešní hodnotu kouzelnických peněz by si šťastlivec přišel na víc než milion galeonů. Stalo se samozřejmě to, co by každý čekal, a hráči se vůbec nevěnovali hře. Zlatonosku honili všichni hráči a když se jí podařilo najít od nich cestu, tak jí do hřiště vrátili diváci odpuzujícími kouzly. Když však zlatonoska zamířila k Modesty, autorce dopisu, tak jí k sobě přivolala a začala utíkat ze stadionu. Modesty však byla dohnána, ale zlatonosku stihla vypustit na svobodu. Za vyrušení při zápasu jí byla udělena pokuta 10 galeonů, které ale neměla, a tak jí byl vzat dům. I když tento čin zachránil jednu zlatonosku, tak se tento přídavek do hry rozšířil natolik, že přibyla dokonce i nová pozice, která se jmenovala lovec. Úkolem tohoto hráče bylo samozřejmě chytit zlatonosku, která byla za 150 bodů na památku o něch 150 galeonů. Hra končila až při chycení tohoto ptáčka, což byla ale také většinou poslední věc v jeho životě, protože při chytání byl ve většině případů rozmačkán. Ani únik na svobodu se mu nemohl povést, protože obdobně jako při prvním zápase ho publikum udržovalo na hřišti. Do poloviny následujícího století se počet zlatonosek snížil natolik, že nová předsedkyně kouzelnické rady prohlásila tohoto ptáčka za chráněný druh a zakázala jeho zabíjení a používání při fanfrpálových utkáních. Byla založena zlatonosčí rezervace Modesty Rabnotové a spousta kouzelníků začala hledat ptáčka, který by zlatonosku nahradil. Vy zase můžete najít komentáře a napsat tam fanfrpál, pokud byste chtěli další video, ve kterém bychom se podívali na další změny ve fanfrpálu nebo třeba na fanfrpálové týmy. S mnohem chytřejším nápadem však přišel pravděpodobně Bowman Wright z Godrikova dolu, který byl zkušený ve zpracování kouzelnických kovů. Vytvořil totiž zlatonku, malý předmět o velikosti vlašského ořechu, který měl stejnou váhu a vlastnosti jako zlatonoska. Díky stříbrným křídlům se mohla zlatonoska pohybovat stejně hbitě a rychle jako její ptačí vzor. Tento nápad se ujal a byl velice populární, což nám může dokázat i počet pergamenů s objednávkami, které Wrightovi chodily. Zlatonka se stala oficiální náhradou zlatonosky a fanfrpál už tak byl velice podobný tomu dnešnímu. Poslední změny v tomto sportu se však staly až v roce 1883, kdy vznikl fanfrpál, který známe dnes.